Vysočina, ole! Vysočina. Honzo, 5,5 roku oblékáš dres FC Vysočina, z toho 3,5 roku si nespochybnitelnou jedničkou a oporou jihlavské branky. Prakticky každý půl rok během přestupových období probíhají spekulace o tom, že dres změníš, a nyní se tahle okolnost stala realitou. Míříš do Jablonce, přestupu zbývají už jen administrativní formality, které budou dotaženy z kraje ledna, kdy přestupové období vypukne. Jaké jsou tvé první dojmy a jaké okolnosti zapracovaly na tom, že ses rozhodl na jabloneckou nabídku přijmout? Tak to bylo postupně, tak samozřejmě tady jsem strávil nějaký čas a když už jsem sem přicházel, tak ze Slavie, tak můj původní cíl byl tady se prosadit, vlastně chytat pravidelně ligu a být tady jasná jednička, a už tehdy jsem měl, jako nechci říct v plánu s tím, že jsem takový ambiciozní, tak jsem chtěl postupně se posunout dál, takže už tehdy jsem to měl jako v hlavě, jsem říkal, ale soustředil jsem se na to, co je tady, a když jsem přišel, tak vlastně tady byl Jarda Blažek, což pro mě bylo taky, jednak už jsem ho dřív jako malej obdivoval a byl jsem hrozně rád, že jsem ho mohl potkat a sledovat to na těch trénincích a při všem, a bylo to pro mě trošku škola a celkově, když jsem se pak do té brány dostal, vlastně asi po roce a půl, tak jsem byl za to hrozně hrát, protože jsem se na tu šanci čekal, a postupem času tak člověk pak, když už získává ty zkušenosti, tak ty zápasy bere, chci říct jako jinak, ale už vlastně v tom zkušenější, a jak jsem měl předtím už to v hlavě, ne, že bych za každou cenu chtěl odcházet, chtěl jsem tady podávat co nejlepší výkony a pomáhat jí hlavě tak, aby jsme byli v tabulce co nejlíp a hráli co nejlepší fotbal a všechno, a celkem si myslím, že i přes ty, jak se teďka třeba hodnotí v současné situaci, tak si myslím, že ty roky nebyly špatný a zvládli jsme, nebo předvádli, že jsme kolikrát, si myslím, že dobrý fotbal, a porazili jsme vlastně jak Slávii, Spartu, tak i Plzeň za ty roky, ale už jsem tak jako vnitřně cítil, že bych potřeboval sám změnu, no, a tady v tom, že se ozval Jablonec, tak jsem byl za to rád, a je to pro mě taková nová motivace, takový nový impuls do další práce, a beru to jako krok dál v jiné kariéře, no. Takže já jsem byl za to rád, samozřejmě k hlavě tu budu mít pořád v srdci, pořád ani budu vzpomínat v dobrém, protože jsem se tady, jak zmínil, tak jsem se vlastně posunul jak fotbalově, tak si to vidět i lidsky, a to je pro mě jako nejdůležitější, a v tomhle tom bych chtěl hlavně poděkovat všem v Jihlavě, tady jak vedení, tak všem vlastně, co jsou tady v klubu, protože ze všema si to, protože jsem se tak nějak vycházel dobře, a vážím si jich za to, co tady dělají pro ten klub, a celkově Jihlavě přeju jenom to nejlepší, protože je to menší rodinný klub, ale ty ambice furt a sny hrát jednou ještě lepší zápasy, a co třeba v evropských pohárech tak má, a věřím, že když to třeba ta situace teď nevypadá, tak věřím, že pak se třeba jenom jim to povede, no. Takže já bych chtěl hlavně poděkovat všem za to, za tu důvěru, a jsem za to rád. Honzo, děkujeme za tvoje slova. Sehrálo třeba v tom tvém rozhodování nějakou roli, že v Jablonci narazíš na minimálně dva kamarády, Standu Tencla a Lukáše Masopusta? Tak furt to člověk bere prvotně hlavně fotbalové, ale že tam jsou takhle kluci, který znám, tak to je jediný plus, a už jsem se třeba s Masem konkrétně komunikoval, tak jsem rád a myslím, že se taky těším na ně a na všechno celkově, na to nový, a celkově to beru jako, už jsem říkal předtím, takovou tu výzvu a takový impuls další v týmní kariéře. Honzo, napadá tě ještě něco, co bys chtěl třeba závěrem vzkázat jihlavským fanouškům? Tak samozřejmě bych jim chtěl obrovsky poděkovat, protože mě hrozně podporovali v tom v zápasech, a já jsem to hrozně užíval vždycky, když třeba mě skandovali jméno nebo tak, když jsem něco chytil, tak jsem to chtěl vrátit, že jsem aspoň třeba zamával nebo tak, ale vnímal jsem to a patřím za to velký dík, a jsem za to jako hrozně rád za tady to, protože bylo hrozně hezký tady ta podpora, a vnímal jsem ji, a nevím, no, ještě jenom jako děkuju za to hrozně moc. Honzo, děkujeme za
pět a půl roku skvělých služeb v barvách FC Vysočina. Přejeme ti samozřejmě za celý klub, za fanoušky hodně úspěchu, ať se ti daří, ať se do hlavy k prvoligovým zápasům vždy rád budeš vracet. Děkuju moc. Díky.